Krásný dobrý den vám přejeme z brněnského Strahova. Jak sami víte, máme za sebou už 40 dílů. Tak jsme si řekli, že bychom mohli udělat novější studio. Trošku pozměnit. Tak snad to není úplně na hovno. A třeba se tady někdy sejdeme na rozhovor i ve třech. A teď už k našemu dnešnímu hostovi. Dnešním 41. hostem je člověk, který ještě zažil dobu analogovou. Je to člověk, který brněnskou štafetu skateboardovou předal lidem jako Honza Minol, Jirka Dobeš, Jirka Franěk a tak dále a tak dále. Po začátku milénia už se ale pomalu stahoval ze skateového dění, aby se mohl věnovat třeba motokrosu nebo mototrialu a nebo rodině. Dámy a pánové, dnešním hostem není nikdo jiný než brněnské borec Luďa Čtotníček. Zdar Luďko. Vndarec. Zdára, hele, když jsem ti poprvé volal, měl jsi radost, že jsme si na tebe vzpomněli, nebo jak dlouho ty si nedělal rozhovor ohledně skateu? Eh, eh, oh, ohle, já jsem nikdy nedělal rozhovor ohledně ne, skateu. Já, jenom nějaký že... takový jako do bordu. No no, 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 no. No, ale tak to bylo v 96, 7, třeba 8. Okay, takže chvilku jsem nemluvil s nikým. Tak... Eh, chvilku <laughs> jsem takhle s nikým nemluvil. A. Uh, co co se to ptal? – Jo, uh, jestli jsi měl radost, že jsme se na vzpomněli. – Jo, spomněli. jasně, měl. Jo? Měl, protože toho je ve mně hrozně moc za ty roky. <laughs> uh, doma už to nikoho nezajímá, <laughs> takže <laughs> potřebuju taky občas pokecat s někým, kdo o tom něco ví, že jo? Takže, jako jsou rád, že jste Super. si vzpomněli. – Super. My samozřejmě moc děkujeme, že jsi dorazil z té dálky naší krásné. Uh, jaká byla cesta, dobrý? Dobrý, třikrát byla teda velká mlha. D1, D1 jo, jo, na déničce, no, ale no, potom, jo. potom dobrý. Ok, ok. Takže už jsi nás viděl někdy nějaký díl. Jo. Který tě třeba bavil nejvíc, nebo něco takového? No, mě bavil ten Honza minul teďka. To je uh, samozřejmě, Pindia? protože toho jsem bez dredu v životě neviděl. Ne? Ne. ne. <laughs> a jeho díky čau samozřejmě to bylo za každou jízdou, <laughs> takže to bylo no super. To vyslel, no, vlastně. toho jsem fakt rád viděl. No a, a uvidíme, kdo bude dál, těším se hlavně na další. Okay. Hele, říká ti třeba nějaký tvůj Dřívější kámo, že se třeba taky dívá, nebo že to zná, nebo jestli jsi s někým v kontaktu z těch starších, z té tvé generace? No, nebavíme se o tom takhle. Nebo jsi Tak je právě, když jsem se s tebou a ty jsi mi říkal, že nás sleduješ, tak jsem byl jako hodně překvapený, samozřejmě radostně. A tak mě napadlo, jestli jestli třeba Kuča nebo někdo takhle. Tak jsme se o tom nebavili nějak, ne, ne. Dobře, tak teď mám. Jsem vlastně v kontaktu jenom přes tu Frankovou s ním, s Jirkem, takže. A s Jirkem, jo. Jo, jo? jo, vlastně s Jirkem Kučou přes Franiku. On je tak Jirka, teď mě to zmátlo. No, no, no. Brno, maličký. Dobře, dobře, dobře. Uh, dneska budeme soutěžit zase s Quicksilverem. Takže kdo chcete vědět víc, sledujte celý tenhle rozhovor. Kdo si bude chtít zasoutěžit, ať navštíví náš kanál Hero Hero. Tak, uh, teďka zpátky do skate shopu. Tak kdy pak uh, ty jsi byl poprvé ve skate shopu a co tě k tomu vedlo, proč? Poprvé, jaký, jaký poprvé... to byl rok? A jaký to byl rok? Je, hodně dávno. Jo? Poprvé ve Shopu jsem byl, to bylo určitě v Newpainu u Metelky. New na to jsem úplně zapomněl. No, no, no. A to mohlo být tak v 90. prvním roce. To už byl Skatechop, jo, prvně. Já si myslím, že jo. Hustý. V myslím si, 90. že jo. Ten tam byl tak dlouho? Jo? Nebo možná první byl Kecám, první byl Hanza Sport v Žabinách, byl Sport. Hans Líček. v žabinách, jo? žabinách, dole pod barákem, malinka ta prostě cimérka, aha, aha, takže prodával skatey. Takže a tady na údolní to, to bylo až posléze. To bylo až potom, no. Aha, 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 Já myslím, že první byl Cox a to byl první byl New Cox Pain, Shop? No. Cox Shop, no, zabit. Ten nebyl první. Ten nebyl první? Ne, ne, ne. ne, ne, ne. Aha, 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 aha. Dobře. Jak vzpomínáš na to, když jsi tam poprvé vlez do New Painu? <laughs> Hele, skvěle. Jo? Mm že Mára je prostě dobrý týpek, takže jo, jsme si hned padli a dobrý to bylo. Dobrý to bylo jako hodně v pohodě. Nebylo to žádný takový, jak jsem šel poprvé do Hanzlíčka, Líčka, tak dobrý den, dobrý den. To jo, tak to já jsem jako byl slušný, ale už jsem byl trošku v povědomí těch skejťáků brněnských. Jo, už Jo, jo, jo. Takže, Takže, první skate si měl ze skate shopu, nebo? Ne, první nebo? skate jsem vyměnil no, vy, s kamošem. Vyhandloval jsem tě říct, z něj předběh. s kamošem za Volkmena. <laughs> za Volkmena. Mm, a já jsem měl Sony vodotěsnýho a... v té době, to tak bylo ten něco. Kolovej, ne? Ne, ne, ne to, byl velký uměl hmotný. A, to bylo super, mě teda hrozně bavil ten Volkmen, ale pak mě ten spolužák říká, hele, já mám skate a jedu do Německa, mám kam mě doveze dalšího, nechceš to, abych chtěl to Volkmena. Říkám, OK, tak Dobrý, tak s Bohem Walkmana beru skejta. Vzal jsem skate a začal mě to strašně bavit. Začal jsem jezdit na hřišti, uh -huh. na školním, uh -huh. takový hrubý asfalt. No a začalo to takovýma stojkama na, na rukách, víš, jak ale to ještě vlastně, jo. To no to ještě... mě sjela na potřetí ruka, tak jsem měl takhle odřenou celou hlavu. A pak, pak jsem začal jako jezdit víc a víc, sabice připojil. Potom tam byli od nás žabinňáci kluci, máca a takový hmm. sekáči, nevím, jestli znáš. V roce 1991 mi bylo šest. Jo. <laughs> a takže jsme začali takhle jezdit aha, aha, se sabitem, aha. vlastně dá se říct. A pak tam přijel Jirka Kuča a ten nás začal tahat do města. On měl přezdívku Cigoš, protože <laughs> protože on byl trošku přičmoudlý. A působil strašně špinavě. To, ale to vůbec, nebyl. To vůbec nevím. No? To vůbec nevím. Takže mě říkal kačeno, protože jsem chodil s nohama jakoby od sebe ze se špičkama. A nebo kožaku, protože jsem nosil holou hlavu. Že? Ale tehdy jsem ještě nějaký vlasy měl. A ten nás začal tahat do města, že jdem do města k divadlu, že tam to bude super, že, to, že tam jsou skejťáci, se tam moc nechtělo. Pak říkám, dobrý jeden den, tak jsme tam jeli. A přijeli jsme tam a tam byli Zítka Varga, Aleš Zítka, uh, Zíták, Aleš Varga. Varga mě co říká, ale jenom... Uh, metronom, Ondra Vyšinka, ti už jsou teda v pánu. Fakt Jo, jo, jo. Ježiš. Pak tam byl ještě Ikeda s Ikedovkou. Neznáš vůbec. No vůbec. Zdeněk Lesnér. borec, který měl na měl prknout od Bo Ikedy skejťáka, Jasně, profika jo, jo. a serepes na desce, jako. no tak v ten moment, Kuča byl hvězda na přezdívky, jo. takže v ten moment to byl Ikeda, tomu zůstalo dodnes a holka, co s ním chodila, která byla jediná skejťačka v Brně, tak byla Ikedovka samozřejmě. <laughs> takže, to už byla tam... první skejťačka jo, týkrán, ne? jo, jo, jo. hustý. To je zajímavý, to je zajímavý. Hele, kolik bylo v té době skate když jste začínali? Byl tam jenom ten New na a Já si myslím, že byl Nejdřív teda ten Hanza Sport, malinkatej, a potom byl uh, New Pain. Aha, aha. Nebo možná byli současně a no. já jsem, protože ten Hanza Sport se měl 100 metrů od baráku, tak jsem spíš šel tam. Just, no, ale já jsem jakoby, si tam víceméně takhle nic nekupoval, protože nebyly prachy. No to jsem se chtěl zeptat, co jsi úplně prvního koupil ve skate shopu, a první ve skate shopu jsem si koupil skate. Jo, jo, <laughs> jo. jo, Ale koupil jsem si Laban Blockhead tehdy. Suména to vůbec už no, nebyla, jo. Takový docela široký prkno. Nebyla to žádná ryba, jo, v té době už, jo, to už... už... se jako flipovalo, že jo. Ale to byl můj první skate a boty jsem měl AirVolk 501. Airwalk, Kotníkový. 5. během roku, jasný. to vydrželo tak dlouho, během roku začaly letět nízký boty, takže ze sabitem jsme mysleli, že je ustřihnem, tak se ustřihli, že to bylo stejně jedno, protože přes přesto vysely, víš, takže se ustřihli a zase to bylo hustý. Jezdilo se o to líp, že? Tak... Já myslel, že jste se nerozpadli třeba. Ne, to jsem měl snad dva a půl roku ty boty. Jsem ještě prodal. Kdy ty jsi viděl poprvé někoho jet na skateu, nebo kde jsi to viděl vůbec? Jak no. tě to napadlo? Já jsem to viděl u toho spolužáka. U toho spolužáka. No. No. Aha, aha. A co to bylo za rok? To byl ten Já Si myslím, že bylo 90-91, možná i tož... konec 89. Těžko říct, to už fakt nevím. Takže po revoluční nálada, nebo vnímali jste to, nebo to? Vám Já. To bylo jedno? Mně se líbilo právě to, že jsem na něm viděl, že byl v oblí ze západu, že měl tu maminku v tom Německu. Aha, aha. Takže už měl takový ty volné nasrávačky a tady aha, tohle. Rory tomu říkali u Rakuča, že jo? Ty máš a Rory za <laughs> zlů Takže to mě se hrozně líbilo, že v tom byla taková rebelie. Ano, ano. A to je to, co mě na tom jako bralo. To ježdění plus srad ty lidi, kteří byli prostě komunisti po všichni, že jo? Takže já jsem někde prošel v těch spuštěných kalhotech a já jsem byl exot zralé zavřít tamhle do Rapplausu někam, že? A to mě bavilo. Jo, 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 tak to jsme. Takže to jsem do toho hned začal jako šlapat s Jurem a... a my jsme vlastně hned po prvním snad roce už se setkali poprvé, jakoby. To už jsem jezdil tak rok a od toho dne až do roku 2000, myslím, on jezdil tak jsme byli furt spolu. Mm -hmm. Furt každý jo, jo, to, to den, se... furt. To se... Ještě Kory tam byl, Martina Damec. jo, to mi něco říká, Kory. No, ale to jenom z už uznám. Takže, hele, tak ty jsi začal, tak kolik ti bylo, 16 si začal? No, tak nějak. Jo, to, to je docela dneska, třeba dneska už děcko začíná hrozně brzo, já jsem taky ale začínal 14, 15, 16, takového. Hmm. Nevadilo by ti začít dřív? Asi by mě to dřív? nevadilo, kdybych to zjistil. Kdy? <laughs> to bych začal ze vším úplně jinak třeba dřív, <laughs> ne, ale. Nejistit, to... Prostě to takhle bylo, protože tam nejistit, bylo jo. limitující, jako by byly vždycky ty finance. Já jsem nemohl po našich chtít, aby mě každý jo. měsíc kupovali skejta za 2,5 litru, jo. Takže jsem musel vlastně čekat, až začnu chodit do práce. A do práce jsem nastoupil do zbrojovky, Aha. protože jsem měl modrou knížku a sníženou pracovní schopnost. Ty jsi na měl záda. modrou knížku tady s tím jo, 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 jo důvším, no. jako. No to Ale já jalo... teda jako fakt poctivou teda. <laughs> jo. jo. protože já mám roště pobratle, mám trombocitopaty, mě se nesráží krev a ještě mám senou rýmu a jim, já jsem chtěl jít k paragánům, už jsem to měl napsaný. Ano. A oni mě prostě řekli, ne, to ne, to, vy jste taky riziko, že... Fakt? No. A ty bys takhle skákal z letadla jo, jo. a já jsem chvilu, takže, jo. Ty jsi takový... Takže to mě jako bavilo, Aha. a uh, takže tak. A nevíš třeba, kdo skejtoval v Brně jako první? Já si právě jako první. Nebo první. Ty jsi také asi nejstaršího, který ho znám z Brna takhle na skejtu. Jsou starší. Karel Houdek. A jo, vlastně Houdek. Karel Houdek, vůbec. legenda toho legend. Musíme toho, je, taky, toho, je, toho musíme no, taky vlastně zavolat. Karel, je, já jsem na něho úplně zapomněl. To je bombardák. Hned si to tady píšu. Jo, pravda, no, ten by a... asi mi odpověděl. Ten je ještě starší. Vlastně, vlastně první, já si myslím, že já nevím, jestli první skejťák, ale nejslavnější rozhodně v Brně v té době si myslím, že byl vlastně Roman Hanzlíček. Fakt to? Tak on je snad, já nevím, nechci kecat. No to byl ale... jak ten Váša ľuděk, skákal, si myslím. On skákal ten skok do výšky. Jo, vlastně o tom mluvil možná Váša no, no, tady, no. když tady byl naposledy. Ten naposledy, poprvé. A, a potom ještě Jara Šmerek mm -hmm. a ten jezdí slalom dodnes a dodnes ho vyhrává. <laughs> jo, oni, oni si to, ty starý páky furt vlastně dělají, možná no, tady ty závody. No. Míra Bartoš. No to mají někde, vz... jo, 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 Bartos, ten, to oni říkají tady, to Beno, já ho neznám, ale no, no. ten Bartoš, to, on to mluvil. No, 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 no. Se totiž u nás občas slízáme, když jsou narozeniny a tak se slezem u nás v dílně u mě a Aha. solidně to tam vždycky rozjedem. <laughs> to je <sranda. laughs> Jak jsi zvládal skate, školu, práci? <clears throat> tak já už jsem ve škole končil vlastně. Aha. Takže to bylo v pohodě. Potom jsem nastoupil do té zbrojovky. Tam jsem měl 2250 korun nástupní plat, což byla cena desky. Jaký to byl rok? Já si myslím, že to bylo 91. 91, jo? 20, už 93. 93, už si říkám, jo. Že v 16 takhle už no, vyhnali. Ne, 93, 93. Ke strojům. A z toho jsem platil dom nájem, pěti kilo, Aha. a na to prkno nebylo. Takže nejhorší bylo zlomit prkno. Takže to bylo strašně omezující, že jsi nemohl v zápal, jak blázen, a nemohl se rozvíjet, protože snad to prostě neměl. Zlomený prkno znamenalo nejezdit, hmm. a to bylo všechno špatně. No, pak jsem vymyslel s kučou, že ze šroubujem prkno prknem. To si pamatuješ? To si pamatuju. To mělo výhodu tu, že vlastně po měsícu, než přišla další vejplata na nový prkno, tak skákal solíčko o 10 cm vej, že jo? Protože tahle z dvě prkna vlastně. Takže to bylo jako dobrý trénink. A bylo skvělý. Ne, to jsem viděl, to mývali ještě kluci, no, tam nabitý hřebíkama, moc si no. za board slidoval, no. Ale, no. ale, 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 ale no. Ne, to byl problémy o 15 let později, jako jasně. ten skate prostě stál do roku tady 2015 10, já nevím, prostě hrozný peníze. Hmm. Ten komplet prostě nebyl problém se na za 6, 7 tisíc, dneska máš komplet jasně, a, jasně. když budeš hodně jako šetřivý, tak do trojky se ženeš krásnýho třeba. Hmm. Tož se nedá vůbec srovnávat. Já vím, já si kupuju v desky a... Jo. A ty skateuješ, jo? Jako, jdu se občas projet. A, kam? a kam Hele, uh, já mám nejradši Bohunice. Ano. Mě Komárov moc nebaví. Ano. Já mám rád uh, velký překážky, který mě, které když jedu, tak mám rychlost na to, abych něco udělal a ještě vyjel někam. Je, takhle. Že bych se furt odrážel, to mě moc už nebere. A já teda nemám ani moc rád beton. Jo? Na tom streetu mě to nevadilo, ale z betonových skateparky já mám radši ty dřevěny. Je? A vím proč. Čas se na tom líp padá nebo co. No je to takový zvyk. Letos jsem byl jednou. Udělal jsem si v Blansku odevřený nový skatepark v Zavěnej. No, jsem v Blansku. Tak jsem si tam udělal flip na Bengu asi na po 15. Tak jsem byl spokojený. No a byl jsem pak už hodně zadechaný, tak jsem jel dom. A kde to v Blansku stojí? Hele, tam, kde to bylo vždycky. Jo, tam u, u toho, toho Jo, jo. Aha, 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 A před třema rokama jsem objevil v, kom, v obřanech betonovou rampu, mini rampu, víš v, obřane. v obřanech. V obřanech, Naproti řece, úplně nečekaně na konci úlomu, je betonová rampa. Betonová rampa. Jo. Tak jsem se jedno ráno zbudil a říkám Janě, hele, jdu si zaskejtovat. No, já se, hlavně si rozběhu, hubu, říkám si, v klidu, Tak jsem sedl na skuter, jedu tam, dojedu tam. Klasická, spuštěný hozny, všecko jsem měl jak v devadesátkách. Volkme na duši, mrknu na rampu, vylez na vrch, říkám, to si jedu, to, to nemůžu nesjet, že sice jsem na tom daný deset let nestál, ale to si jedu. Tak dobrý, jo, to jsem sjel, udělal jsem rock'n'roll, roll. jak jsem jel dolů, jak se mě to seklo přes patu, vlítl jsem do rádiusu loktem, roztříštil jsem si loket, takže mě... Tady tady jo? Jo, to je ono, no. Takže to jsem měl rozsypaný úplně na kašu. Na mě šly mrákoty, tak jsem se polil vodou, abych nevomdlel. Sedl jsem na skútr a dojel jsem dom. A říkám ně, hele, spadl jsem. Neboj se, nic to nebude. Ráno si skočím k doktorovi, jestli to se nezlepší do rána. Ráno jsem se zbudil, ruka obrovská. Tak jsem zajel k tomu doktorovi a on mě říká, no pan že to zítra ráno v 9 přijďte. A v 10 vás budeme operovat. A říkám, jo, dobrý, teda. Ježiš. jsem přijel doma, Jana, tak co? Říkám, hele, úplně v pohodě. Ráno v 9 jedu, doktorovi, v 10 mám po operaci a v úterý jdu dom, takže dobrý. No ty se zbláznil. Samozřejmě klasika, takže jsem si rozštípal loket úplně na kašu. – Ale dali to do kupy, skvěle, myslím, že to funguje líp než předtím. – Jo? No, – Aspoň no, spokojené. <laughs> – To je důležitý. Ale to je zajímavé v těch obřanech, takže Brňáci, jděte se tam podívat. No, Kde to tam je? – Nejezdíte tam. – Ne? – Ne, protože já jsem já jsem, nespadl, protože bych to neuměl. Ta rampa je udlaná tak, že jak jsou těžký ty betonový radiusy no, no. proti tomu středu, ano. protože to je nějak ze Stracenka nebo z něčeho, Aha. tak ty radiusy zajeli do země a ten střed je o centimetr vyskočený. Takže ty vlastně sjedeš a uděláš, když to přeženu. Šup, šup, šup. Takže se sekneš jako. Jo, a já jak jsem jel dolů, Aha. a protože jsem si to neprohlídl, Eja. tak se mě to seklo a jsem pochodoval dozadu. Že? Takže ta rampa je špatná. To. <laughs> no tak se aspoň jdete podívat, jak je špatná. Jo. A to je zajímavý teda, hm? jak to, se to postavil jako? Hele, nevím, já se tam řešila i s nějakým snad starostou nebo co. Brno zase není tak velký. Protože to není úplně v pořádku, si myslím, se že někdo to prostě odrbal. Aha víš, nějak tam neudlali dobrý základ nebo něco, tak to sedlo. Hm. To je zajímavé. Hele, co ty jsi všechno dělal? Co jsi měl nějaký koníčky sporty před skate Nebo jsi jenom <laughs> ne, to... ne, já jsem nezevloval teda nikdy, já jsem ne. vždycky sportoval, protože ano. jsem byl taky trochu divoký. Takže naši mě neustále rvali na různé sporty. Takže začal jsem, myslím, judem. Tam teda mě boleli ty záda, takže judo skončilo asi po půl roce potom jsem hrál kolovou. Kolovou? Kolovou, Berger? protože uh, starý Berger, starý Berger že jo? ale on hrál favorit. Aha, za aha, favorit. Jo, jo. a toto to bylo jako Královo pole. Jo, Královo pole, jo. Já myslím, že oni byli pod Královo svět, Polskou. Vy světa, že jo. Jasně. Burina, ale no, nějak. No, <laughs> to jsem nikdy no, Burina to na vymyslel kole. taky Kuča, že jo, jinak. Jo. Burger Burina, že jo. <laughs> a ten Kory, to je zase, ten, ten je zrzavej, ten kluk. Aha. Takže on vlastně koroduje. <laughs> Takže proto je to kory. Já myslím kory dafl nebo nějak, ne, nějakým ne, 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 ne. skejťákom. Ne, on je prostě skorodovaný. Takže to byl takovýhle A mýšlet. Takže v, v Kolovou. Jasně. Tam jsem vydržel, myslím, dva roky. Fact. Protože mě furt mlátili. Protože Jindra s Honzem Pospíšilovým byli, dělali s v královopolské aha, kdysi. Aha, ano. Takže v rodiní kamarádi prostě. Můj tata tím, že masíroval nároďák cyklistýk, cyklistů a tady hodle no, tak ti cyklisti tam všeobecně všichni se u nás dostočili a takže já jsem dostal jeho kolo, to už bylo tehdy, já nevím, 12x mistr světa to kolo, že jo? a on mě řekl, Luděčku, trénuj na tom tak já ve 12 jsem na jeho kole vlítl do sokolovny meziborce, kteří už tam byli pět let na strašných šunkách, že jo, proti mě. A já jsem je tím tak srál, že oni mě prostě jak milé trenér zmizel, tak hnedka mě kravatu a rvali hlavu pod topení a tak. No. Takže tam jsem vydržel dva roky, potom jsem šel. To vydržel dlouho tu kravatu. Jo, jo. Potom jsem šel na rychlobruslení. rychlo bruslení. No, tam jsem byla ale chvilku, asi dva měsíce. To, prostě sama baba. Pak krasojízda. Tak tam mě bavila. To mě jako šlo. Krasnou jízda na čem? Navodil na kole? Slyšel, na, na kole, kole jo. jo. Taku, <laughs> už jsem mu měla i vylézt jako na to kolo za jízdy na sedačko, na řiditka udělat osmičku, jo, tam se všechno dělá jako ta ty figury v těch osmičkách. Aha, aha. A tohle. To, to Potom, že toho... teda bych měl jít na první závody a donesli mě v okop. V oblečení. Jo. já říkám, no tak to v tomto, já ve šponkách rozhodně nepojedu. To jako nebudu mít v obtažené bagl tady, to nehrozí. No a já jsem to, jako fakt jsem s tím skončil, protože to prostě na mě v té době nikdo nenarval. No já jenom představit si tě na té krasojízdě, pro mě úplně nepředstavit. A na té krasojízdě jsem potkal borca. To je strašně taky zajímavý, jak je to zapletený. A ten borec měl nějak čerstvě pomačkaný prst. A já říkám, co jsi dělal? Ale mazal jsem si řetěz na kole a zapomněl jsem ho tam. <laughs> a na té krasojízdě ten fučlap, to byl fučlap, že jo? Já. A hrozně na play řetěz. Já. Prostě tam nebyl žádná Nebude, vůle. Takže mu to rozdrtilo prst a to byl trafo. To byl trafo, jo? Jo, Milan Rajf. Ten taky dělal jízdu, jako jo? No. Ty krásu. Takže tam jsme se viděli poprvé, ale to jsme ještě jakoby nevěděli o skatech, že jo? Já jsem byl malý kluk a byl o dva roky starší, o tři. Trafo je ještě starší, jo? Jo, jo. Toho a. si matně pamatuju, že přijel občas do Komárova na tu něným Žigulíkovi. No jo, on Vyběhl tam nějaké teplákovce a říkal, ty za týpka, co ty? A pak jsem až postupem času zjistil, že je to byl skate dobrý. Pro no, Promiň, no, no. Já si do to skočil. Pohodě. Takže to bylo to a potom teda... Uh, jsem chvíli nedělal nic, tak třeba jako půl roku, což už bylo pro naše strašně dlouhý, hmm. tak mě dali na veslák. A já jsem dělal teda kormidelníka, protože jsem měl v té době metr 50, 40 kg. Já si si, že z toho máš tady do teď, ne, ty ne, ne, nádory všude. Ne. Takže jsem dělal kormidelníka aha, a... To nuda, ne? Hele, to říká kažej. Ne? Je, ty tam nic neděláš, ty se válíš. Ono to tak není. prvé řídit tu loď 12 metrů dlouhou kormidlem velikosti krabičky od cigaret. To není vůbec randa. Fálně to, to, kormi, to, dáš no. plnou pravou a nic se neděje a za dvě minuty máš tam zatáčku, že jo? Je to, vlastně. není to jednoduchý. aha. aha a všechny suchy tréninky s těma borcama absolvuješ. Ale výborná parta, perfektní prostě, kámoši dodnes. Jo. Třikrát a... mistr republika, liky, tetul jsem tam zůstal, sednáct, získal a sednáctkrát přeborní kraje. Mekeci. No. Hustý. No a pak rovnou do skate. A pak rovnou skate? Hm. A všeho znechal ostatního? Jo. Zůstal jenom skate? Jo. Tak... jo. Já to tak mám. Jo, tady to měli skoro no všichni. Přestali na skateu, pověsil jsem ho na hřebík, občas se teda dusvest ale už se tomu nevěnuju, protože za prvé nemám tolik času a nechci, jak se říká, sedět prdelou na dvou židlích, mm -hmm. protože bych se tomu nemohl, třeba tomu trialu, co se teď věnu, věnovat naplno. Mm -hmm. Víš? K tomu se ještě dostanem, k tomu, co děláš teď. Co na to samozřejmě říkali doma rodiče, když si přišel se skateem, který stál prostě v té době pět výplat. Nic. Čtyři. Nic? Mm. Jak nic? No, tak taťka mi zajistil brigádu v Německu na dva roky takže já jsem byl dost balíku potom. No a díky tomu jsem, to za ty dva roky jsem proskejtoval tak 200 tisíc. V prknech. A já to věřím. No. Hmm. Protože byli lové, tak neřešil. Osm schodů se... jdu na to, že jo. Ruk no. hmm, blbý, koupím nový, jedu znova. Osm, dobrý, jdem na deset. ještě jo. jsme dali Janáčka, jdem na Janáčka. Janáčka skočil a... taky? Jo, Lustý. jo. Neviděl jsi teďka, kluk tam Zahlejil dal? jsem to. Backside flip tam jo, dal. Brněnský kluk. No, jsou hustí. Ty vole, zdělou, pěkně zjedou ti kluci. No. To je jako hustě. To jsem, to mě spadla čelist. No. De. Takže doma neříkali nic v pohodě? Jako, Vadilo jim, vadili jim ty, jakoby, ty zranění. Jo, ale že, hmm. že vypadá jak stroj třeba jako, otec jako měl velký problém jak... s módou tou jako můj Tvoj, třeba, jestli, jo. jestli, jestli můj taky Můj neměl, nepocítila. on se tomu smál. Jo. No, můj se tomu smál a, a nějak to neřešil. Máti mě se snažila chvilku nějak upravovat, že jo, ale pochopila, že do těch v pase metr širokých kalhotech to tričko prostě nedá a nebude to držet. A nebo když ho tam dá, tak hned za dveřma už tam není. Že já se prostě nemůžu nechat ovlivňovat takhle, že? Můj outfit. <laughs> Co ty vlastně, čím jsi vyučil, nebo co jsi měl za školu? Uh, opravá z prostroje a zařízení, takže vlastně zámečník. Prostě zámečník, takže umíš otevírat ty zámky? Ne. Ne, to ne. Ne, to s tím nemá nic společného. Oh, Abych možda. měl umět opravit soustruh, frézu aha, a takový. Aha. A na to jsi nastoupil do zbrojovky? Uh, to jsem po vyučení automaticky, to bylo ještě od těch komunistů, takže jo, vlastně. šel rovnou... to šel To se ne? Ještě tři, ne? nebo už deváté. Uh, Zosme. Zosme. Už, už no. Tak jsem vlastně šel rovnou tam, že tam byla práce jistá, že? Hmm. Dali mě na udržbu, takže já jsem celý den se válel víceméně a dělal jsem tam různých, vyráběl jsem skatey z hliníku, odvrtaný, aby to bylo lehký, Nechci. jestli to bude fungovat. No. Udělal jsem olíčko z toho, byl takový vajíčko, <laughs> <laughs> tak jsem to zase nárovnal, tak zase nic, no. Tak to byly krásný časy teda. Jo, jo. Byl se podívat někde, jak to vypadá ve zbrojovce? Jak tam udělali z toho takový Hele, lístorový. já jsem čirou náhodou v té zbrojovce začal potom montovat vrata pro jednu firmu. A ten borec, protože to byl starý zbrojovák, tak on tam měl pronátou prostě halu. Hmm. Takže my jsme, my jsme v té zbrojovce strávili ještě dalších 12 let od roku 96. Aha. A potom jsme o tam odešli z té firmy, pak jsme se tam ještě vrátili s kolegou, jo? Mm. říkám my, protože my jsme dva, taková dvojka, mm. proti a od pěti let spolu, takže my spolu aj děláme a všecko. a, a... takže do té zbrovky jsme se pak ještě vrátili, jakoby, mm. ale do soukromé firmy teda. Zaregistroval si tam, byl jednu dobu, Tomáš Koudela tam udělal skatepark. Já jsem tam byl jezdit. Fakt jo? Jo, v hale. V hale, no, taková mm. tam byla. Mm. A je to 29, 20, něco takového. jsem, byl jsem tam, 10, dvakrát 11. jsem se tam byl svést a potkal jsem tam takový ty dva bráchy, co skateovali, mladší taky kluci, to bylo tak ve tvým věku, černovlasí, oba dva. Dva bráši. Dva bráši. Já si můžu vzpomínat, jak se jmenovali. A to možná ani nevím, protože těch lidí bylo tolik. No jako Takže bylo no. řekl čau, čau, a řekl čau. Můžu s váma jezdit a říkám, proč bys nemohl. <laughs> OK, OK. kde bylo úplně tvoje první místo, kde jsi začal jezdit? Zkoušet skýtovat? No, to na tom školách. Bylo to na tom školním hřiště. No. A, no. A dne, <laughs> ko, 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 na jaké školy? Leningradská. A dneska? Kouni, Kouni, Na Kounicová. <laughs> Leningradská, jo, byla no, Leninka. Doufám, vlastně, že je to Kovnicová pod Kaštany. Tam jo, tak ta vždycky já musím na Leninku, na magistrát, jo, co takový, jo, Já co, já magistrát na Kovnicové. tam, ne, jo. tam na hřišti se Sabitem, to? první olíčka přes trubku od branky. Se Sabitem? Se Sabitem, ne? Vy jste stejně starší? – Ne. – Ne. Ne, ne, ne. Ne, no, já, já jsem starší, nevím, nevím tak aspoň sedm let. Jo, jo, jo. A jak jste se potkali? Tak on byl, byl z Žabin. On byl z Žabin. Takže my jsme tam vyváděli různé věci. <laughs> Takže jsi byl u toho, když jsi otvíral skate čop, nebo? Já jsem se k tomu tak nějak najednou dozvěděl, že ho má otevřený, jak jsem tam byl podívat, no. A měl toho, on se měl roky, ne, ten pes? No, no, no. To jsme tady řešili s minulem, že jo. tam občas jo. ani nešel do mě roky stál venku a ty roky ho neznal. Že? No, my jsme jednou byli a <laughs> s, s Metelkou na nějaké akci někde ve Slavkově a jsme tam chlastali u nějakého vohna, jo, i vohňa, pálení čarodejnice. <laughs> A by tam byl taky samozřejmě, já jsem tam přijel s Kučem po závodech. No tak jsme hnedka rychle museli nahazovat, aby jsme to dohnali. A Roky nebo Kokeš seděl. Kokesh jo. Kokeš kokeš. seděl vedle mě a jsem ho pohladil a tam seděla nějaká holka a ona v ten moment štípla do zadku. On se ohnal, takhle sjela. Ta... Ty zuby potom k si mě sieli. Myslím, že mě i drápli jako nechtěně. Ježíš. No, tak. Jo, tak jsme měli reakt s že jsme neměli jít skrz toho psa. On byl hodný, on no, byl, byl v pohodě, ale, ale. Když ho že jo, my jsme mm. ho neznali, a vlezeš do průchodu Černýho a tam obří pes. To bylo dobré ze začátku, když byl mladionkej, když, jo, když byl Sabit, měl toho, to gs toho kadeta, já, já, a jezdili já. jsme do vrbna pod praděrem na snowboard. Já, já, já. A i na skatey jsme tam jezdívali, že jo. A Tyhle, tam jsem měl a já v tom GSC ještě. On toho psa nechal v tom GSC s tím, že teda jdeme na diskotéku a pak buď odjedem, anebo půjdeme pěšky a my jsme přijeli a byl všechny zadadla. No. Pisek byl on měl stres a... Trošku. Mm. <laughs> Hele, vzpomeneš si na úplně tvůj první trik, co jsi udělal? No, olí. No, kromě olíčka. Frontside. <laughs> Dobře. <laughs> Backside taky, že jo.

kdo se uh, u tu držel nejdíl s tebou, třeba go to pustilo nejdřív, koho, koho jsi zříkal, tak ty bys ještě třeba nemusel končit. To by to jde. Nebo jestli Já si to myslím vůbec. o Jirkovi. O Jirkovi no. Kučovi. Jo. A jo. ten se projednají? Mě prostě zarazilo, že on takhle to z ničeho začal utínat a zapíchl v době, kdy mu to dost jezdilo, si myslím ale to bylo prostě daný tou jeho školou a těm on měl prostě nějaký plán hmm. a evidentně se mu vydařil. Takže... <laughs> dobře, dobře, tak já ho přijdu o víkendu podpořit. No Do. a nejstabilnější skejťák v Brně je Varga. Varga, jo. jo, ten furt jezdí. Furt stejný. to je? Hele, takový můžu ti ho zkusit trošku napodobit. Byl jsem u Sabita na dráze. Aha. A takový dá, dám si jako pukne, ale Varga. A on tam seděl a já říkám, zdar Aldo, ty ještě jezdíš? A on jo. A já říkám, paráda. Jo, Alda, ala, no. pala, jo. jo. Já říkám, nepůjdem si zajezdit? můžem. A já říkám, dobrý, tak zítra ve dvě ve skateparku budu tam, kámo. Říkám, paráda, druhý den ve dvě jsou tam, nikdo nikde, že jo, nepřišel. Tohle ála, jo, no. ála. A jak jsi to řekl, tak mi to hned... <hý> <hý> no hodně vyklidně, nej. Tak tohle je Varga, jo, no, no ten taky skateuje asi pět tisíc tak let. Tak, ten uměl jako, no. triky, který my jsme vůbec nevěděli, že se na tom dají dělat, když jsme začínali A jo. jo, jo. Ty brďo, tak, to, so, tak tohle to je Varga, taková no, velká tak A On asi závody jako nikdy ne, to on tak pro sebe jezdil. Byl taky underground. Jo. Hm. A co tady ti sateliti a tak? To vůbec nevím. Ne? Mm -mm. Ale ty byli taky dobrý jako talentci, Jo, Byli, jak byli. Si jen, ne? No, ale potom si myslím, že Berger, ten takový jejich ročník bych řekl, je převálcoval všechno. Aha, aha, aha. No oni všichni tam si tam a... jako ulítli byl na všem byl. možným. Mm -hmm. Ten tam byl. Lukáš Pelikán. – Pelikán, jo. – Willis, Willis. – Jo, Willis. – Ano. – Ty vole, Willis. – Zase přes dívka od Jury, že? – No. – Jo, jo. – No jasně. <laughs> Protože Willis? on se na, na skateu a dělal nějaký takový ksicht a kuča říká, ty vole, dívej, Bruce Willis jede. <laughs> a už to bylo, to vznikalo z takových blbostí prostě. Ale to je dodnes, jo, to se prostě drží. – Vy tak celou ikonu má takhle pojmenovanou. – To je možný. – Všechny zaměstnance. No. – <laughs> <laughs> Takže s se vídáš někoho takhle ještě jiného? S strafem s, trafem, s, trafem, trafem, s houtkem, potom, taky? Jasně, jo. potom s tím Jarou Šmerkem, co jezdí uh -huh. ten slalom. Uh -huh. Uh -huh. s tím Škopkem si občas něco napíšem nebo si zavoláme. Uh -huh. S Pindou jsem mluvil asi před třema rokama. S Pindou? Jako s Pindou? Jako no. Jak to? Já jsem zháněl na někoho snad telefon a Aha. šel jsem na to nějak přes něho, že jsem mě někdo dal číslo na něho. Aha. Tak nějak to myslím bylo. To je zajímavý. To je no. Hele, kde se v té době, kde jste nejvíc skateovali v té době v Brně? U Janáčka samozřejmě. Než byli bohu ale... postaveny. Jasně. Tak jsme měli takový nej, nejbližší, takový spot, jak se dneska říká. Jsme měli v Urubínu. U Rubínu, jo? jo. Jsme, tam jsme jezdili v zimě. Do, no, v zimě dole pod Rubínem. Aha. E, potom se vždycky jezdil po Kouničce Street vlastně až na Nádr, že jo? E, u Janáčka. Janáček taky? Na tranzitu. Víte, co jsou na na i nahoře? Ne. <laughs> oni tu celou plochu, oni tam dali zábradlí, tam navařili. Je... Přes celou tu plochu. Jo. No, <laughs> V noci to tam jsem podívat. No tam jsem v noci nějaký důchodce a hrozně se o to přerazil. Byl Četl ve zprávách. No jako. no. Ale když to chceš teďka přejet, tak už to nejde. No. Hmm. Už můžeš se jenom na jedné půlce nebo na druhé. No. Jo, vím. No. Oni přepažili no. zábradlím ten no. plácek no. na vrchu. No. No. Proč Dílej. to udělali. No. Chci jako myslel, že se. Nevím. Hmm. <laughs> a to bylo jediný takový normální místo, kde jsi mohl zajezdit. Tam to bylo super, protože Vždyť to, to není skatey, hlavně to není Přesně, že, teď jo? jsem to chtěl říct. To šlo, říct. Jako, jo, jo. Že jsi chtěl zaflipovat, nebo to, jako mohl jsi tam dělat gráníky na schodkách, ale šlo o to, že ti to neseš skate, prostě mm. ten asfalt nebo beton. Jo. E, kde jste v té době brali vybavení? Říkáš, že jsi měl dobrou brigádu, jsem potom dělal dva roky v tom Německu. Takže, takže nebylo problém asi. My jsme v té době oblečení vůbec neřešili. Jo. jo. Jsme tehdy byli na, snad se podívat na prvním mystiku, to byl ještě ano. ten Plechovej. Ano. Tam byl Gershon Mosley a Templeton, myslím. A Jaký rok? Týber, to nevím. 94, 96, 93. 96 ne, to si myslím, že 96 už jsem měl já mystik. 93. 93, 93. Hm? to bude. Hustý. No A tam jsme viděli vlastně, že Eda Templeton jezdí v kalhotech, který fasujou vlastně v dopravním podniku řidiči tramvají a trolejbusu. Takže modrý pukáče, takže kalhoty se okamžitě jmenovaly Templetonky a od té doby jsme vymetali sekáče a dali se zehnat, protože to byly normálně prostě platěný gatě s pukem. Tesilky s pukem. Tak byli no. modrý, že jo, to byly typický teda templtonky. A potom byly zelený, to byli vojenský nějaký nebo aha, co. Aha. Takže jsme vždycky koupili tady, tady ty templtonky a v tom jsme skateovali. <laughs> no fakt, takže hadry se vůbec neřešili. Ok. Vás <laughs> ovlivní leda takhle. No. To je zajímavý. To je byla levná mouda, že? No jasně. A ještě vypadaly k Deska stála dva a půl, kolik stály kalhoty nějaké? Jako... Tak dvě kila. Ne, jako v tom skate Tak to stálo stejně jak ten, jasně, ten, jasně, ten skate, jasně. jo? Hmm. Takže to si radši vždycky koupil skate, nebo... Dvoje templetonky za čtyři číla. <laughs> Tři měsíce vyřešen. A to ne, nepraskalo to jako? Hele, musel jsi to povytahovat. Protože <laughs> to bylo nepříjemné. A některý kousali, tak v tom se jezdit nedalo. Jo. <laughs> hmm. <laughs> Kousavý. <laughs> to je... <laughs> hrozně Kdo v té době, samozřejmě kromě tebe, nejvíc diktoval v Brně? A kuči. Hmm. <laughs> Nikdo. Už. ne, jasně. Já, jako tak ten Honza minul, že jo, s Frankem, s Dobešem, oni jasně, byli já, o kousek já, já myslím, před jste z té starší generace, generace no, když jsem se učil jezdit. No, by. Třeba, no. no, no. Uh, já si myslím, že právě varga ze Zítkem jako diktovali nejvíc. Potom Olaf. Olaf to mi taky něco říká. Vysoký, taky vyšší, kudrnatý. Ten jezdil, zase, ten jezdil zase, v takových kalhotech, že bylo ušitý za závěsu, jo. Ale to byly taky ty starý závěsy komunistický s těma uh, takovýma vyhulenýma vzorama, oranžový závěs s různýma kruhama, barevnejma. A on si z toho nechal ušit prostě kalhoty a tomu říkal kučarory. To je fakt jak dvě trubky a z toho lezl Olaf, jo. A strašně široký, že ani boty nebyly vidět. Jo. Ale on dokonce jel ten první mystik v tom 93. Jo, on jezdil skvěle, on byl takový, jak. To v tom závěsu to, Jako takový freestyleový hrozně. Jo, to je zajímavý. Ze závěsu ty král. Hmm. <laughs> Vždycky úplně přetrnežnič. Kde, jo, to jsme se ptali. Ehm. Hele, mám tady pár men, co tě napadne jako, jako první u toho jména, to znamená jeho trik, který ho charakterizuje. Jak si vzpomeneš na první setkání a jestli se třeba vydáte ještě. Začnu od jména Kůča. A to už si předesílal. Jo, no první setkání na hřišti školním a jeho jako best trik. No, co on dělal? Dělal Já, no, my jsme jezdili ho hodně stejně, A dělal navíc měl ten frontside flip. Že, že Já jo. jsem ho třeba uměl v nousu aha. na tom bengu, ale na zemi ne, ale na tom bengu jo. Uh -huh. a nevím, jak to, ale, jo. Ale, ale pil se. Dobře, to bylo dobrý. <laughs> Takže asi, asi frontside flip. – Jasně. A vydáte se stále, jak jsi jsme, v kou, jsme nějak, tak jasný. víme o sobě a tohle. – Když jdeš nakoupit něco, tak voláš? – Já tam nejezdím kvůli němu. <laughs> Já to nebudu podporovat, tady tohle. <laughs> Hezký. Hele, Vilík? No jasně, Vilík. Jak, jak, je, byla asi v Brně dvojka kuča čtvrtníček, tak byl skopek Vilík, že jo? Jo. Vilíka jsem neviděl. Ale Vilík byl přece z druhé strany republiky. Z Děčína. Z Děčína. No, to jsem ho taky zalo... neviděl. Ale stejně byl byli pořád prostě jo? taková dobrá dvojka, že jo? Fakt, jo je prce, kačára. A... Jo, mě tohle někdo říkal, jsem si říkal, že to není popletený, protože ten bydlel v Děčíně, ten v volomouci, no. jak mohli být furt spolu. A on, jo, on byl menší a až no. je má dva metry. Takže vylík, uh, trik, teda nevím. A poprvé jste Něakej se viděli krepik, kdy? bych řekl. Uh, no na závodech někde. Na závodech. No. Ok, ok. A s tím se třeba nenapíšete ne. nebo něco ne, ne, od ne Facebook? Ne, vůbec ne, nevím o něm nic. Ok, ok. Michal Ladík. S tím si myslím, že v nějakém kontaktu, jako nějaký kontakt mám na něho, tak. A… <laughs> – když jste se potkali? – Kdy jsme se potkali, tak to může být dlouho. Já ani nevím, jestli jsme se možná ani nepotkali. – Jste spolu za Hors. No to jo, ale… – A předtím? – Tak pět, jako před, Eju. ale teď v současnosti se ptáš. – Ne, ne, předtím, kdy jste, jo, kdy jste se jako úplně poprvé potkali. – Jo, poprvé jsme se potkali, tak poprvé jsme se potkali určitě na skajtu divadla. U divadla, jo? <laughs> Jasně. Tam se všichni takhle potkávali a uh, on potom právě mě vlastně dohodil hors. Aha. aha, aha Protože aha. on za ně jezdil dřív než já. Aha. No. K tomu se taky ještě dostaneme. Um, další jméno. Martin Wicher? Jasně. Jo? Hmm. Pomluvíš si? Kdy jsi ho poprvé viděl? To bylo asi v Praze, ne? na jsme, Určitě na závodech nebo na Stalinu, nebo jo. tohle, ale my jsme začali jako by třeba na Stalina jezdit, až jsme s těma lidma už trošku seznali z těch závodů. Aha, aha, Takže určitě na závodech nejdřív. Ok, ok. trik si vzpomeneš nějakého? Jo, mně se od něho líbilo všecko strašně moc. Jo? jo. Strašně jsem měl pohodový styl a myslím si, že v závodě byl trošku trémař jako já. A proto jsem strašně rád, protože v 98. jsem vyhrál skateový pohár, český pohár v Českých, Českých Budějovicích. a on byl druhý. A... a... takže to bylo pro mě strašně skvělý, protože já jsem mu to hrozně přál. A mi bylo jedno, jestli jsem byl první nebo druhý, ale byli jsme tam jako i spolu na té bedně a jsem byl spokojený. Si myslím, <laughs> že doufám, že on taky teda. To je hezký. Tady si vem ten dnešní, že ta rivalita může být i hezká. Nebo nemusí být vůbec. Je to skateboarding. Co Petr Lévy? Co ono? <laughs> Furt stejný borec. Teďka jede na nějakých těch paugenech a maká na sobě evidentně hodně. Aha, aha. Máš ho na Facebooku? A, e, mám ho na Facebooku, jo. Dokonce jsem s ním i řešil. Potřeboval jsem nějakou radu mhm. e, tím, že jsem celý život su na nohách a. A montuju ty vrata, vylezu Aha. stokrát denně na žebřík a tak dále a po, odpoledne jdu na skate. a když jsem nechodil na skejta, teďka nechodím, tak chodím na motorku třikrát týdně na Aha. dvě hodiny, Aha. motorka nemá sedátko trialová, furt stojíš, Aha, jo. tak já jsem si přetížil tak svaly a zkrátil, že mě začal tahat zádový svaly Aha. a prostě mám problémy se zárama, tak jsem s ním právě řešil nějaký, nějaký cviky a nějaký chemický hmm. uvolňovače. Aha, aha. Čistě přírodní, samozřejmě. <laughs> chemický uvolňovače, těch tady v Praze. <laughs> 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 Takže byli jsme v kontaktu, jo, teď on nedá, jo. jo. To je zajímavý, to by člověk řekl, že už ta stará generace se vůbec nevídá, a se vlastně furt... Hmm. No, my jsme se, já, si, já nevím, jestli jsme se museli nebo nemuseli, <coughs> to nevím. Myslím, že nějaký období prostě jsme ho v Brně nějak nemuseli. Aha. To, to tam tak jako jelo, <laughs> protože zatímco všichni se snažili prostě dělat velké věci, tak se dřív jezdilo, tak on si jel ten freestyle, jo, jo, jakoby jo. nechci se ho dotknout, takovej <laughs> upatlanej, jenom takhle ta 360 pryč a všichni to tam točili a lepili to na nohy v metru, rozumíš, a on to měl tady takhle a vyhrával s tím závody, aha, aha. což teda jako super, že mu to takhle vycházelo. Ale chvilku jsme to nebrali, tady ten styl. Je, jo, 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 jo. Nám to připadlo zastaralý. – Jo, jo, jasně. Mm. Ono už to pak vymizelo úplně. – A jo. Taky... Ale on jezdí pořád, já no, jsem viděl. – na On jezdí od třinácti, on neskutečný. už, už jezdí asi 40 let. Jako. <laughs> tak to jsme ho jako tady měli a on se stal profíkám si ve 13 nebo něco takového. Taky neuvěřitelný. – Jezdí dobře. – Hele, měl jsi nějaký vzor skateový, v těch začátcích, ať už v jsem... nebo v zahraničí? – se, Nám se samozřejmě, uh, Těch vzorů bylo spousta. Každý je více meniamí, že jo, který byl někde na nějakém videu, byl prostě bomba jezdec. A když ho viděl live, tak to převládlo. Tak třeba ten Gershon Mosley moc ve videích, takhle jsme ho nevídali. Protože tehdy byli nějaký snad jenom 411, One nebo no, něco takového, nevím. A, takže ten se nám líbil, jak jezdí, protože Kuča ho rád napodoboval a tak. no. A... Já nechci vědět, tak. <laughs> ne, to nechceš. <laughs> <laughs> tak barva pleti podobná, vlastně. <laughs> jo, to je. Vlastně on byl cigoš, že jo? Přes dívka cigoš. Takže ne, ale potom třeba, kdo se mně hodně líbil, byl Chad Thomas mm -hmm. a Jamie Thomas. Jo. Hm. Chad Thomas byl teda vazba, to jo. měl normálně bábovky, jak turista, no. Ne, on No Měl taky ty frontside flipy. Frontside flipy a, lippy, a strašně a to tahala, jako chytla a ještě to zdupila, aby to mělo. <laughs> ty správný prdy, takže to... <laughs> a Jamie Thomas, jo? A Jamie Thomas, ten z těch videí, to byla bomba. Ne? S tím, ten byl na tom mystiku snad ani, ne? ne nebyli tam, Chad co rovnáči, tam byl. A Jamie ne? co, nevím. Ne? Já ani nevím. Já jsem, ne, že bych to pamatoval, jsem to viděl někde na nově, že jo? Tak jenom, jenom, jestli tam nebyl taky. No a takže jsi se se svým vzorem setkal naživo. Jo, s hmm? A šel jsi za ním a říkal jsem mu třeba něco? Zdar? – Ne, styděl z, jsem z, já jsem se. Berna, mm -mm. Já jsem tam byl tak západlé že já. já jsem tam vůbec nebyl vlastně. – A to jste, to jste tam byli na Čumendo. – My jste... jsme tam byli na Čumendo s Jurem. A ten Olaf teda, ten jel. – Jo, ten už to jel. Hmm. A? jak dopadlo? Vůbec nevím. <laughs> – uh, Ty jsi byl známý tím, že jsi dělal uh, takovýto kino, taký to sklapávaný. Bylo, bylo, ti, že s tím kotníkem úplně takhle nevystřeloval, ale že to tak jako jo. ten kickflip tak jako to ani nevím. skopal, ne? ne? ti to nikdo nikdy? Ne? Ježíš má mě rozběž držku. Ne, <laughs> já jsem měl klasický kino, že jo? jo. Ta, ta, noha vylítla vždycky dopředu. Jo, my jsme A tam... nalepil jsem ho a pak jsem dopad. Jo, my jsme ho vždycky tak jako viděli, že jsi to tak, jak když... když no možná někdy... jak kde, možná třeba na Bengu, já si to pamatuju vždycky přes tu pyro. No. Že jsi udělal jako varnic a pak jsi dělal to kino. A jednou tam někdo řekl, ty vole, jak on to kino dělá. A od té doby to mám jako v hlavě. Aniž bych si uvědomil, že jako jsem, já jsem se učil vole kino v té době, že takže to tam někdo zahlásil, někdo ze starších chytráků. A furt to v té hlavě. Takže jsem měl pocit, že máš nějaký ne, neměl kino, Jsem, ne, myslím že jsem měl mám normální <laughs> kino jako každý Tak jo. Mě, dopadám na špičky, to mě taky kuča potom hodil z kožáka na baletku. <laughs> Takže já jsem byl bale, jako měl potom přezdívku baleťák. Teď si dáme tři na šestou. To znamená tři tvoje nejoblíbenější alkoholické nápoje. To už mám říkat. Jo, jo, jo. jo, jo, můžeš. jo určitě suchý bílý víno. Ano. Slivovica. Ano. Až Kopek. Až Kopek, výborně. Tři nejoblíbenější skateové místa v Brně. Bohunice, mm -hmm. Janáček, mm -hmm. Veterina. Veterina, no, tu jsme o té jsme hmm. se vůbec nebavili. Tři nejhorší zranění ze skejta. Tak teď před třema rokama ten loket. <laughs> Předtím jsem měl zlomenou Fibulu. To je taková zaholení kostí, ta tenká kost, spirálově. Aha. Tak to bylo. A aho, aho, pak aho. nevím, pak asi těch 19 výronů v kočníku. <laughs> <A> pak jich <laughs> bylo 19. Jo, já věřím, hmm. že to je, to je normální, normální u skejťáku tři triky, co si chtěl vždycky umět a nikdy si je nevrátil. Vrátil, ale u koceně. <laughs> <Když> mě, <laughs> backside říkej. flip. Ano. Backside hill flip. Ano. A frontside flip. A, ty no, to... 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 mě jako nešlo. Mm -mm. Tyhle triky mě taky nikdy úplně jako neříkali pane. Jako na pyramidě, jo, ale <clears throat> tam se to dalo doklouznout, jo ale jinak ne. A naopak tři nejoblíbenější triky, triky co si vrátil. Co jo, kickflip 360, Jasně? flip a hill flip. Jo? Jo. Tři nejoblíbenější skateové firmy celosvětově. Celosvětově. Jestli snad tím takhle. Takhle jsem nad tím ty nikdy nepřemýšlel. nebo který tě bavili víc. Se dívám na ty nálepky, abych si vzpomněl. Sami <laughs> <laughs> <Zabýt> tady, <jen. laughs> jo, jak uh... tady jsou. No tak Osiris. Jasně. Já si to musím říct. Ty vole, ty v těch trojkách to jsi byl jako... To jsem jako na té vždycky takhle čuměl a... pičo. <laughs> měl hrozně jako hezký outfit, hezký skate Ty, ty jsi měl takový ty fosforový kolečka. Hmm. Takový ty žlutý. Teď ta habitat deska, nebo, nebo seat, A oni měli takový pěkný barvy. Teď do toho ty OG galhoty. Hmm. Šustka horse feathers a obří prostě osilci, D3. trojky a hmm. úplně jsme tam tekli. Jako a byli strašně špatný. sedli ty d a ty jsi byl dobrý, ty jsi byl mm. jiný v té mm. době, který jako to vojezdil, takhle to tam položil a Oši, kdo, kdo, chce, jak se vemte. Já jsem to samozřejmě nikdy nestihl, protože já už jsem měl 16, 11 a půlku, takže jsem to vůbec nezvládal. <laughs> tu novu já čekal na minula, až si začne skateovat za nějaký boty. A to si ale pamatuju doteď, že to už jsem pak moc krát neviděl hmm. nikdy. Hmm. Minol, ten to selil, že jo. Hmm. Já jsem někdy, <laughs> někdy jsem je taky prodával, ne, ale ale vždycky jako hrozně rozumně. Dobře, tak teď si dáme soutěž kolečko, jak jsi na tom zmontování. Tohle ti odsunu. Klidně ale si... to jsem viděl u minula taky. Aha, hele, šáhně si, jako jak to je, je dotáhli, takhle to musíš úplně do takhle smrti to musím dotáhnout. dotáhnout. To je úkol, odsaď, odsaď To je úkolné, ale <laughs> úplně bych to nenechával na celý den. Ne, my říkám, to je rukou dotažený. Jo, ne, jo, ruk, no jo, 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 rukou. Kdo to dotahoval naposledy? Minul, myslím. Ne. Váša, váša. No, tak po jak váša to takhle dotáhl. Počkej, já si najdu stopečky. Tak. Jo, ještě ti to dám trošku dál. Takhle ti to dám. Na mě ukazuje něco z a tomu nerozumím, tak se omlouvám divákům, že koukám někam jinam. Tak ruce na, na to. Tři, takhle, nad to. Jo, jo. Tři, dva, jedna, můžeš. No, nedojíc, co? <laughs> <laughs> jo, máš to vychytaný. To je možná teď zaděláno na nový rekord. Už nic neříká, mě to vylítne z <laughs> No tak. To. Ty vole. Tak máme nový rekord. Vážení a milí. Nekecej. 22 sekund a 31 setin. Jsi o 6 setin rychlejší jak Jirka Bulín s 22 sekundami a 37 setinami. tak to ti no, moc děkuju za celý z Brna. Brno. děkujeme hned si tě tady takhle píšu, škrtám celou Prahu to my tak máme v Brně no, to. je to honička, být v Praze z Brna jednička. Znám to. Tak já ti moc děkuju, že jsi tady všechny podělal takhle hezky. Vracím ti vodu. Děkuju. Fanfára. Fanfára bude, jasně. Tak, a teď jdem na Buťa nebo. To jsou dvě varianty. Ty si můžeš buď jednu vybrat, anebo ani jednu, anebo říct úplně něco jiného. Mm -hmm. Luděk Čtvrtníček nebo Petr Čtvrtníček? <laughs> Petr Čtvrtníče. Starobrno nebo Plzeň? Plzeň. Široký kalhoty nebo úzký kalhoty? Široký. <laughs> Dveře nebo vrata? Vrata. <laughs> Stalin nebo Janáčkovo divadlo? Stalin. Lelekovice nebo Brno? Brno. Auto nebo motorka? Motorka. Kořálka nebo kniha? Kořálka. <laughs> Pivo nebo víno? Víno. Zima nebo teplo? Teplo. Rybník nebo moře? Moře. Utopit se nebo uhořet? <laughs> to je má oblíbená. Ale nechtěla ani jedno teda. to je má oblíbená. Se radši asi uhořel s nohama v lavoru, nebo nevím. <laughs> Tabarin nebo remix? <laughs> Tabarin. <laughs> To se stala hrozná díra. Jako. Já jsem nebyl 25 let. To je feťácký doupě. Jako. Jak tam mítali kulky kolem hlavy, tak už jsem šel pryč. Jo, jo, no. Tam to, to v divočili. Holi. Hruza, hruza. Spielberg nebo Petrov? Petrov. Hip-hop nebo metal? Hip-hop. Kolo nebo kolečkový brusle? Kolo. Ve stanu nebo pod čirákem? Ve stanu. <laughs> kombík nebo sedan? Kombík jet dělat podcast na Strahov, anebo jet kočárkem v dešti po polní cestě? No rozhodně na Strahov. <laughs> to jsi už znal, ne? Jsem odpověděl tak rychle. Kraťasy nebo kalhoty? Kalhoty. Mystic Cup nebo český pohár? Asi Mystic. Boty na skate ty chleby široký jako detry, nebo šlupečky nějaký Léby, Znáš tenhle termín? ano, znám ho, znám ho od kamoša z Midflyu, od Miškena. mě to říká, ty vole, co chceš za zaboty? Já říkám, no takový nějaký nafouklý trochu, aby byli, říká, ty vole, běžu s těma chlebama do prdele, to už nikdo nedosí, uvědomuješ si to. už se zazvrací, už se no? zase vrací. Uh, úzký, jo, to bylo Plan B nebo New Deal? Plan B. Sádra na noze nebo na ruce? Na ruce. Jít na rok na vojnu, anebo tři roky na civilku? Asi na tu civilku. <laughs> Co bych dělal na té vojně, když jsem na půl mrzáka krýpl? <laughs> jako vypadá tak ano. Účes Mikado nebo na ješka? No rozhodně Mikado. <laughs> cesta kolem světa nebo cesta na měsíc, jako na planetu? Jo jo jo, takže to nejsou ty jak z toho filmu, nějaký ty erotický tyhle. <laughs> tak uh, potom asi Cesta kolem světa radši. Dobře. Uh, deskový hry anebo počítačové hry? Deskový. Nehraješ počítačový? Mm -mm. A jaký deskový hraješ? Nějaký takový ty... Uh, pff, hádej kdo, jo? třeba. Jo jo jo, to je dobrý. To je... Uh, nebo taky ty talířky, jak se rychle... Jo, jo. Toho je strašně moc, toho jo, jo. doma máme strašně moc. Jo, jo. A vůbec to nehrajeme, jenom tak třeba jako jednou za rok. Ale máme je všechny ty hry snad, co vydali. a mladý jede furt na komplu, že jo, nějaký tam. Jasný. Kolik je? – 20. Už mu je 20 jo? Na dýmu. No. Aha. Tak to máš. Teď nastoupil do hokny. Ježiš, <laughs> Dobře, Netflix nebo HBO? Netflix. Na co koukáš na Netflixu? Ale teď jsem je to dva dny po 11. letech dokončil Volkiny. Volking Dead. Jo, Volking Dead. No, to je jediný seriál, který já seriály nesnáším, Aha. ale tohle mě prostě bavilo. Jo? Fakt mě to bavilo celou dobu, až na čtyři díly snad, který byly o ničem, tak mě tady ten seriál jako bavil teda až úplně do finále. Jo? A o, co, o co tam jde? To jsou ti zombici? Apokalypsa, zombici, Apokalypsa zombici, jo, jo, to tě takový baví? Takový o přežití. Jo, jo, Manželka je hodně na horory, takže mi nějaký. Fakt? No. To je zdravý stres. Vymítání Jo, to, dole, mám. To, to to taky tady, a tohle hmm. a ten původní vymítač ten to tady, z těch 67 no, nebo něco takového. <laughs> to, to, je děsivý víno. Tak to je super, to mě taky baví. Já akorát nesmím večer pít víno, protože když si dám večer víno, a potom jdu v noci na záchod a jít ve tři ráno na záchod, tak čumím do stropu, že? Odkaď vyleze. Takže já nemůžu moc kombinovat alkohol a horory. 300 na motorce nebo 400 v autě? Jet? 300 na motorce. Fakt? <laughs> no určitě. Jo, pohodě. nikdy tak jsem nejel. Ne, ne. A chtěl bys? Jo, ty jsem Asi na 200 nic moc, teda úplně mě to nebavilo. He? No a tak chvilku, jo, ale moje máma, už jsem pak byl v České a <laughs> chtěl se mít zažralý půlku. Být zhulenej nebo být vožralej? Vožralej. <laughs> Francouzský víno nebo moravský víno? Moravský. Do holeně nebo do kolena? A co? Do holeně nebo do kolena? No, většinou ránu. No. Ránu do holeně nebo do kolena no, do doholeně. holeně. jo. AZ nebo chcete být milionářem? <laughs> tak asi toho milionáře, ne? Dobře, já ti děkuji za vyčerpávající odpovědi. Tímhle, touhle soutěží přecházíme k naší další soutěži, což je soutěž samozřejmě s silverem. Dneska budeme hrát o takovouhle krásný skate s hlavou, jako má Pašík třeba, jestli ho znáte někdo. Takže zbor, je to dneska, vyhlásíme tuhle soutěž, je to desku Element Bowl, zbo, zbor Riders Store na Novým Smíchově. Hafocen, o který už jsme soutěžili, má svý majitele. Takže jestli se chcete stát někdo majitelem téhle krásné desky, tak není nic s naší, než si na naší stránce herohero.co lomeno podcastskej čop o ní s náma zasoutěžit. Tak. Teď jestli máš, jestli máš, nějaký pozdrav tady na první část našeho rozloučení nebo někoho chceš poslat do prdele, nebo nějaký moto, nebo něco chytrého, tak máš možnost na tuhle kameru? Tak já bych chtěl poděkovat a pozdravit všechny sponzory, kteří se, kteří mě pomáhali celou dobu, celou kariéru. A chtěl bych poděkovat manželce, že to se mnou snáší. Ty moje úlety a a to je asi tak všechno. Výborně. Tak, tohle byl konec první naší kratší části. Pro ty, kteří by si chtěli tento, tento rozhovor doposlechnout, můžete tak udělat na naší placené stránce na herohero.co. Tím nás samozřejmě můžete podpořit. Dozvíte se například další historky z českých závodů, jak vzpomíná na svůj první mystik, co dělá Luděk teď, anebo co krásného vidí na mototriálu. Díky moc, že jste koukali a že nás odebíráte. Možná se ale v novém roce budeme častěji výdat na Hero Hero, než tady na YouTube. Takže zatím se mějte trialově a díky čau. Čau. Kdo s tebou byl v tom týmu tenkrát? Náci s cigánama dohromady. To gratuluju, to je hezký moc. Dal mě dvě rany pěstou, tak to jsem si říkal, že si asi dělá prdel. Vzpomíná na tebe doteď určitě. A to byla teda taky bomba, než tam zhořel ten autobus. No. <laughs> Jaký autobus? On mě určitě někdo řekne, že jsem tam byl, ale nepamatuju si to, jo. <laughs> Jak moc se v té době chlastalo a hulilo na závodech? Strašně. <laughs> <laughs> Takže reprezentanti na Slovensku, to je hezký. Teraz pojede David Horvát, poslední žijící viking. Jak vy jste se, se se tak jak si normálně boreček dá cígo za ucho, tak on si tam schová karton. Co zase vyhrotil takhle? Já jsem od malička chtěl být motocyklový závodník. Bydlí bitová s Richardem Millerem. Tam. Dajte mi koks. Jo, tak to už asi pročistoval. Jako byš, komu jsme říkali, statečná hercna.